Tak drazí moji, já se hlásím asi po týdnu od svých oveček, trošku nestíhám natáčet videa, protože nám začalo bahnění a do toho uhodila velká zima, sníh, takže jsme ovečky museli stáhnout zvenku. Celý vlastně rok plánujeme bahnění do teplých jarních měsíců a prostě, ale počasí se nedá poručit a to je dobře, takže máme teď na statku všude možně postrkané ovce, bahníme a do toho se velmi těžko natáčí videa, ale tohle jsem si řekla, že natočit musím. Je to video s názvem Poděkování a to za tyhle nádherné nůžky od pana Jaroslava Havla, za které velmi děkuji z mnoha důvodů. A mně se nepodařilo ostříhat všechny ovečky v čase, který jsem si naplánovala, protože v době, kterou prožíváme, musím řešit spoustu věcí ohledně vlastně záchrany mého malého sociálního podniku s názvem Dílna u Beránka. Jsou to věci, které jsou navíc. Je to nejen komunikace s úřady, ale prostě celý záchranný plán. Takže se mi nepodařilo ostříhat všechny ovečky v čase, který jsem si naplánovala. A zbylo mi ještě 10 ovcí. Z toho tady vidíte 3, které mají opravdu dlouhou vlnu. A těma mojima starýma nůžkama se to velice těžce stříhalo, protože oni nejsou dělané na... jsou prostě staré ty nůžky. Takže jsem ty ovce stříhala velmi pomalu. Ale nebyl čas to řešit, nebyl čas se spojit s člověkem, s panem nožířem, který mi nůžky ostří. Prostě jsem to dělala tak, jak to šlo. A je to neskutečné, prostě vždycky v každé chvíli je o vás postaráno. Hodněkrát se mi v životě stalo, a stalo se to i teď, že vy něco potřebujete, nemůžete proto nic udělat z různých důvodů. Není to proto, že by se vám nechtělo, ale z různých důvodů prostě odbýváte svoji potřebu, která by vám ulehčila práci. Neřešíte to a je to vyřešeno za vás. Jakoby to kolektivní vědomí pracuje pro každého z vás tím nejlepším možným způsobem. A tak se stalo i s těma nůžkama. Prostě najednou mi napsal na Messenger pan Havel, že se zabývá nůžkami na ruční stříhání, že viděl moje videjko, že má radost, že někdo se stará o nějakou propagaci tohoto způsobu stříhání ovcí a že mi na vyzkoušení pošle nůžky, že nemusím zatím nic platit, že mi je pošle na vyzkoušení. No, nůžky mi poslal, já jsem neměla ani čas napsat, že nůžky došly a hned jsem se pustila do stříhání a mezi tím jsme bahnili, krmili, máme prostě tady 130 ovcí do toho koně, ale venku prší, vidíte, jaké počasí, bahno všude. Jo. Takže trošku chaos. Takže nůžky přišly a já jsem se pustila hned do stříhání ovcí, které každým dnem mají rodit. Takže velice potřebuju, aby byly ostříhané rychle a s těma mojima starýma nůžkama, které mám tady. To šlo velmi pomalu a zároveň jsem měla pryskyře na ruce, protože prostě ty nůžky jsou staré, nejsou dělané na takové množství, ani možná na moji ruku, já nevím.
A jsem za ně vděčná. Mám je, jsou to dárky a jsem za ně vděčná, ale už přestali sloužit svému účelu. No a tak jsem se furt neměla k stříhání těch posledních 10 bahnic. A ty ovce, když jsou takhle ve vlně, tak je hňata opravdu mají problémy. Samozřejmě najít veminko, takže jsem prostě... Když jsem dostala nabídku od pana Havla, tak jsem neváhala, řekla jsem, ať nůžky pošla na vyzkoušení, že mám velkou radost. Hned jsem je vyzkoušela, zjistila jsem, že stříhám o polovinu v kratším čase, že se tolik nenadru a že nemám puchyře na ruce. A když jsem chtěla nůžky zaplatit, tak pan Jaroslav Havel řekl, že mi je daruje. Co mám říct? Že s velkou úctou ty nůžky přijímám, že za to velice děkuju, že mě to velmi dojalo. A že teda nečekaně natačím tohle děkovné video pro pana Jaroslava Havla, který tady tímhle způsobem se snaží oživit tradici. Protože tím, že chystá tady tyhle nádherné nůžky, tyhle jsou zrovna z Anglie. Včera jsem se dívala před včerejškem, dneska pondělí, na pohřeb prince Filipa. Takže mám nůžky z Anglie. Úžasný darek a já za to moc děkuju panu Jaroslavovi Havlovi za ten darek. Nevím, jak se vám odvděčím, ale v této chvíli je to pro mě velká pomoc a tenhle nečekaný dar mě úplně prostě dojal. Tak moc děkuju a já jdu zase stříhat. Už mám nachystaný stoleček, takže teď dostříhám ty 3 poslední bahnice. Než se jim narodí jehňatka, tak aby ty jehňatka našla veminka. Pro tuto chvíli se s váma loučím a ještě jednou moc děkuju za tento úžasný dárek, pane Jaroslave. Posílám pozdravení, abyste to jaro všichni zvládli. A pro tuto chvíli se s vámi loučím a brzy na viděnou nebo naslyšenou.